máme být na tom parketu s kamarádkama, to je určitě jednodušší, než na něm být úplně sama a před sebou vidět 7 přísných porotců, který ne vždycky se usmívají, protože samozřejmě nemůžou vydržet 12 hodin se na vás usmívat. Tak, my se tě zeptáme, kolik ti je, Alžbětko. 6 let, já myslím, že suverénně patří mezi nejmladší účastníky a protože polovina už je připravená, tak já ti strašně moc chtěla, aby se ti to povedlo, aby si nesklamala ani trenérku, ani mamku s taťkou a aby si se po celou dobu svého vystoupení na nás takhle skvěle usmívala. Takže startovní číslo 94, Zapletalová Alžběta v choreografii Martiny Grubové, to je snopí.